Dobrý den, jsem liberecký makléř Jan Havič a dnes vám nabídnu krásný rodinný byt v ulici U Potůčku v Liberci. A proč si myslím, že je rodinný? Je to z toho důvodu, že vedle mě se nachází mateřská škola. Za domem je dětské hřiště, kousek od domu leží základní škola Dobijášova a při cestě ze základní školy se svými dětmi si můžete skočit na nákup třeba do Penny Marketu. Nebude vám tady zkrátka nic chybět. Takže pokud právě něco takového hledáte, podívejte se na celou video prohlídku. Dům, na který se právě díváte, se nachází na adrese U Potůčku 615 a právě díky svému umístění má v okolí kompletní vybavenost. Budova je po kompletní revitalizaci, je zateplená, má vyměněná okna za plastová a o vytápění se stará vlastní plynová kotelna. Samotný byt je v přízemí a z obývacího pokoje je přístup na lodžii, ze které je výhled přímo na dětské hřiště. Obývací pokoj má plochu 20 metrů čtverečních, je dostupný ze vstupní chodby a přímo z něj se dostanete do ložnice. Ložnice má plochu 21 metrů čtverečních, je zde praktický výklenek pro umístění šatní skříně a současně dostatek prostoru i pro pracovní stůl. Ložnice i obývací pokoj mají jižní orientaci. Třetí pokoj má orientaci naopak severní a je tak ideální jako dětský pokoj, který se nebude přetápět. Jeho plocha je 25 metrů čtverečních a je dostatečně veliký i pro dvě děti. Kuchyně je v tomto bytě samostatná. Má plochu 11 metrů čtverečních a prostor i na jídelní stůl. Koupelna a toaleta prošly u tohoto bytu těsně před prodejem kompletní rekonstrukcí a jsou dostupné ze vstupní chodby. A nakonec chodba, kde je umístěna vestavěná skříň. Má velkorysou plochu 9 metrů čtverečních a je zde umístěna příprava na pračku. Líbil se vám tento byt? Pokud je odpověď ano, můžete se na něj podívat i z pohodlí domova ve virtuální prohlídce na www.havic.cz/0244. A pokud ho rovnou chcete vidět osobně, zavolejte nebo napište a půjdeme se na něj podívat. Mějte se fajn. Chcete-li mít i vy moderní inzerci, včetně virtuální prohlídky a videoprohlídky, neváhejte mě kdykoliv kontaktovat. Rád vám pomohu s prodejem i vaší nemovitosti.